U mikrofonu Vítěz Christoph, kapitán týmu po vítězném souboji s pražskou Slávií. Vítěz, hodně důležité 3 body. Je proti soupeři, který 3x vyhrál před dneškem. Jaký to byl zápas tvým pohledem? Jo, přesně tak. My jsme si k tomu už něco řekli. Hráli jsme doma, že jsme chtěli hrát hlavně zodpovědně, dobře zezadu a tlačit se do brány v soube. Možná jsem rád, že to takhle vyšlo, že jsme vyhráli. Vítěz, ty jsi dal vítězný rozdílový gól začátkem třetí třetiny, popíš, jak ta situace vypadala. To byl nasvíčený signál, nebo tam ti Ondra šedivě nahrával před dálku? Jo, máme to nějak sesvíčené, nějaké varianty tam máme, ale tady ten gol je celý zašedil, protože já jsem tam jenom stál, zapřel jsem se a abych řekl pravdu, já jsem ani ten puk neviděl, kam jde a mi to drhlo přímo do hole a šlo to do brány, takže. Takže trochu nácvik, trochu improvizace, jo? Tak no, jako spíš ten nácvik, no, ještě já se to tam snaží hledat, takže jak jsem řekl, ten gol jde za ním a našel mi to tam tu přímo. Ja. No ale Friedek je procentuálně nejlepším týmem v šance lize přesilovka, tak v čem je ten recept, že ty přesilovky takhle jdou? Jsem rád, že se nám to daří, protože přesilovky jsou přece rozdílové faktory, když teď mi přijde, že někdy tam trošku děláme nějaké zbytečné věci a i sami sebe někdy dostaneme pod tlak, ale věřím, že zase na to navážem, budeme dávat ty goly, takže jak jsem řekl, je to rozdílový faktor a rozhoduje to zápasy, takže super, že se nám to daří a dáme v tom goly. Jste vtrhli jako pořádná lavina do třetí třetiny. Co proběhlo v kabině, že jste takhle najednou vlítli na soupeře a dvěma slepenými goly rozhodli zápas? My jsme tam měli v té druhé třetině pasáž, kdy jsme začali trošku bláznit, že jsme tam poštěli nějaký přečistání a takhle. Tak jsme si řekli, že jedna je po druhé třetině dobrý výsledek, ať hrám hlavně zodpovědně zezadu a něco se nám tam otevře, nějaká šance ještě přijde a proměníme ji. A takhle to vyšlo. Pod svý kolektivní výkon, ale asi pochválíme i sama Baroše, že v brance, protože minule byl střídaný tady s Přerovem a dneska fakt vás podržel. Že? Jo, určitě Bary tam zezadu parádní práce, jistota, pochytal tam šance, my jsme pak dali góly, takže úplně skvěle, jak říkám, fakt od prvního do posledního hráče. Po celý realizační tým trenéry, takže super práce a 3 body jsou doma. Vítěz, v tabulce to je hodně natěsno. Přiznej se, sledujete spíš týmy nad sebou nebo pod sebou, nebo tak komplexně? A my jsme si 6 týmy nějaký 1 bod, 2 body rozdíl, tak je to tam hodně nahuštěné, že? Přesně tak, je to tam letos strašně ta tabulka vyrovnává, že tam se prohraje jeden zápas a hned si dole, nebo se hraje zápas, ještě zase nahoře a každý bod rozhoduje, každý bod je prostě důležitý, ale já myslím si, že za celý tým se prostě díváme nahoru a chtěli bychom to play-off udělat. Vítěz, poslední otázka. V sobotu hrajeme v Třebíči. Třebíč dneska prohrála Vavířově, ale je to furt tým, který je nahoře, druhé místo, tak asi tam jedete pro 3 body, že? Lépe se vám hraje proti silnějším týmům, tak mi připadá letos. No, tak hlavně musíme do toho zápasu vstoupit tak, jak jsme hráli dneska. Podat týmový výkon, bojovný výkon, hrát zodpovědně ze zadu a věřím, že když tomu přistoupíme tak, jak dneska, že i ty 3 body si klidně z Třebíče můžeme dovést. Vítěz, díky za rozhovor, hodně štěstí. Děkuji moc.